Ke mně. Monem. Pojď. Hodná holka. Poběž. Ke mně. Zůstaň. Vrátí na místo. Vidí jak noze. Lehni. Zůstaň. Dia ke mně. Lehni, G. Lehni. Gali, skimni. Tak si ještě zatancuj, ukaž cáp a pacinky a jak prosí a tak. To je druhá, no, ale to nevá. Tak, je šikovná. Druhá. To musíš druhou rukou. Druhá. Tak. Řekni otočku. Cáp. A jak prosí, ukaž. Poprosím. To není. Poprosím. Výborně. A teď udělej jump. Veliký. Hop. Hezký jump. Jump. Jump.